Vítejte u dalšího dílu pořadu Hnise. Dnes nás navštívil vytrvalostní vícebojář, velký sportovec Tomáš Svoboda. Tome, vítej u nás v pořadu. No, moc rád. Moc děkuji, že jsi přišel. Víš, co se tě zeptám během toho, co tě budu diagnostikovat? Zajímá mě, když jsi vytrvalostní vícebojář, co to obnáší v tréninku? Pokud máš na mysli četnost tréninku, tak trénuji dvakrát denně v celkovém objemu tak 3 hodinky až 4 maximálně za den. Každý den 7 dní v týdnu? Ano, a jsou to většinou 3 disciplíny, plavání, cyklistika a běh. Někdy... 365 dní v roce? To ne, tak někdy mám volno samozřejmě. Vánoce slavíš, jo? No. A děláš nějaké kompenzační techniky? Něco, co by ti třeba ty přetížené stehna, co tady takhle jako jsou? Teď by neměly být, teďka skoro nic nedělám. Hele, pořád to drží. No, v podstatě... Podstatně ne. Kompenzací jsou mi ty různé disciplíny mezi sebou, no a jinak trošku využívám nějaký fyzioterapeuty. Fyzioterapii a jak často? Tak jednou za 14 dní. Takže přetížený mezi lopatky, pod lopatky ramena a ve vnitřní rotaci. Ale to je asi... Zvláštní, teďka jsem fakt jako, už tolik netrénuju, tak se divím, že... Tak no, to tělo má úžasnou paměť, že jo? Tam spíše to, že některé svaly, které by měly být aktivní, tak aktivní nejsou. Ano. A ty, co jsou aktivní, tak aktivní být nemají. Víš? Takže my dnes spolu zkusíme, ty, já a velký balón, protože dnes využijeme... Ne velký balón tady u Tomáše, ale velký balón ano. Na cvičení. Dnes ho využijeme, protože zkusíme u tebe právě nahodit ty vnitřní hluboce uložené svaly. Ano. Jo? Tak půjdeme na to. Tak jo. Velký balón je balanční pomůcka, kterou můžeme využít mnoha způsoby, hlavně na posílení středu těla. Tomáše jsem si položila úplně obyčejně na podložku a teď mu na popík dám balón. Ty ho prosím rukama chytni a nohama obejmi taky, takže pokrčíš kolena, chytneš balón mezi nohama a rukama, dej se ho ale na břicho. Jo? Tak. Je důležité, aby balón byl v kontaktu s břichem, jo? Aby ti neodstával, abys neměl prostor mezi balónem a popíkem. Jo. Malinko, jenom malinko, sevřeš kolena, ruce, malinko. Tak, pro vás, co jste sportující a permanentně přetížený, opravdu je to malý kontakt s balónem. Jo, pro nás gaučové, typy klidně větší. A teď se mi s tím balónem budeš přetáčet ze strany na stranu, vydrž. A to tak, že půjdeš současně, pánev i lopatka se ti překlápí na jednu stranu a ty tam zůstaneš a budeš držet. Budeš takový brouček na krovkách, jo, tak pojď zkusit. Celou dobu to povede krásně břicho, jo? Je to celý zaměřený na střed těla. Ještě pojď. Tak, teď tam zůstaň. A balancuj. A jenom dýchej. Jo, nech přirozeně tome hlavou, všechno je tam úplně tak. Já jsem zapomněl dýchat. No, ano, proto to připomínám. Dýchej, jo, pořád nádech a výdech. Opatrně se vrací zpátky. Nespadni, brzdi ten pohyb, brzdi ho. Tak, a pojďme na druhou. A tě krásně vidět, jak odlepíš vlastně obě půlky těla, nebo celou tu půlku těla současně. Pojď. Hele, to je život na hraně, jo? Pojď ještě do ruce. Tak, balancuješ přesně v tom místě, kde už skoro padáš. Jo. A dýchej. A drž. Hezky se začínáš třepat. Aha. Jo, to se nám aktivují ty posturální svaly. A opatrně se vracíš zase zpátky. Jo, je to pomalinký pohyb. Pomalinku, tak. Nám jde vlastně o to, aby to tělo to brzdilo těma hluboce uloženýma svalama, nedělí to fázickýma. Pojď znova. Jedeme. Krása střídá nádheru. Ještě můžeš. Už nemůžu. Ale jasný. Děláme to teprve po druhé na tuto stranu, jo? Pojď ještě kousek. Ještě můžeš kousíček. Tak. Pojď, ještě kousek můžeš. Drž, dýchej. Tak, výborně. A vracíš ke mně. Pomalinko vracíš ke mně. Naposledy. Jo, to bylo moc rychle. No, to bylo hodně rychle, no. Počkej. Já počkám, nebo? Tak, výborně. Pořád jenom objímáš balón. Na tom je skvělý, že se ti úplně nahazuje celé tělo. Jo. Mě bys tak jako všechno funguje. Teď je to úplně komplexní, všechno je zaměřený. Tak, pomalinko vracíš. Pomalu. Přesně tak, nestrkám do tebe, neboj. Dobrý. Tak, já ti seberu na chvíli balón, ty uvolni, postav nohy na zem, postav nožky na zem, ruce si polož. Na chvíli klidně natáhni, dýchej do břicha. Uh-huh. Jenom povol. Já teď ještě ukážeme variantu bez balónu. Jo. My jsme zkusili s balónem, protože s balónem je to jednodušší. Bez toho balónu to teď bude maličko cítit víc. Jo? A uděláš to tak, že pokrč prosím kolena. Tak, teď zvedni jednu nohu nahoru, pak druhou. Fajn. Opřeš si chodidla o sebe a trošku víc otevřeš kolena. Jako kdyby tady byl pořád ten balón. Jasně, a ruce si spojíš prostředničkama
Zase, jako kdyby si měl balon. To spojení tady těch rukou a nohou je proto, aby ti to tělo se vlastně propojilo celý. Mm-hmm. Ten balon ti dělal takovou hezkou jako spojnici. Tu teď nemáš, tak to zkusíme aspoň tak, mírně pokrč lokty. Fajn. Pořád tady máš ten střed toho balónu a úplně stejným principem, to znamená současně pánev, současně ramena, se překlápíš na stranu. Zkus. Teďka to nejde současně vůbec. No, jede ti pánev malinko dřív než hrudník, dýchej, balancuj. Je to těžší, jo, protože ti tam chybí ti tam a tady krásně vidět, když nohama dřív než rukama, takže tak, teď to srovnal, výborně. Krásně ti tady bude fungovat teď střed těla, jo, všechny ty hluboce uložené svaly, včetně břišních svalů, vrací se pohličku zpátky. Prostě ten kor, jako celá ta síla středu teď funguje. A pojď ke mně, nohy ti jdou zase dřív. Teď o hodně. Jdeš celý, jo, celý, pojďme. Drž to břicho. Tak, výborně. Nadechni. To mě nedýcháš, jo? Tak já už nemůžu. Už nemůže a vrací zpátky. Čekaj. Hele, víš, že to je jenom takový krovkojídní cvik, jo? Tohle není ještě. To jsem v životě nedělal. To mi vůbec neříkej a pojď pomalinku na stranu. Drž břichem a pojď. No. Výborně. Víš, co je na tom cviku ještě báječný? No to teda nevím. Kromě toho všeho, že zapojíš i mozek. Jo, takhle já jsem vlastně měl vypnutý. Tak prosím, jo, zapni mozek a pojď zpátky. A oni tam, teď to bylo zase rychlý. Počkej, tak znova. Oprava, pomalinku. Čím pomaleji, tím lépe. Fakt tady ten rychlý pohyb ti vlastně je kontraproduktivní. Jo, pojeď ke mně, pomalu. Krásný. Drž to břichem. Pojďme ramena víc. Pojďme ramena ke mně. Tak, teď je to srovnaný. A opatrně vracíš. Trošičku nám to docela nevadí. Pokrč si kolena na hrudník, chytni holeně. Polož hlavu, polož. Jenom zůstaň, dýchej do břicha. Lehonce houpej ze strany na stranu přes záda. Jenom malinký pohyby. Tak to byla taková ochutnávka. Já už nemůžu. Ještě můžeš, to vydržíš, no, neboj. No tak jako vydržím. A dáme, to, ale... vydržíš. Dáme s balónem ještě takovou větší silovou věc. A kdy budeš vlastně zapojovat hodně to břicho. Aha. Vrátím ti ho do pozice z mě před chvilkou. Budeš držet mezi kolenama a rukama. Fajn. A teď budu chtít, aby si zatlačil pravým kolenem a levou dlaní. Tak, klidně míň, ať tě to úplně nerozbije hned na začátku. A pravou paži a levý koleno pustíš od balónu, jo? Jo, takhle. Obráceně. Jiná noha, aha. Ta nohu pokrč víc, nedávej na zem. A, pojď s ní nahoru. Tak, ty jenom jako odlepíš. Jo, takhle, jo. Takový bumbrlíček, jo, pořád. A měl by si hodně cítit tady ty skřížený svalový řetězce. Měl by si cítit břicho. A teď cítím kyčel. Vrát zpátky, to já jsem si toho všimla, no. Zatlač a zkusíme druhou stranu. Tak, tu kyčel uvolníš tím, že jim malinko tu nohu, tady když pustíš, dáš tak. Jo, takhle. Lepší? Jo. A vrať zpátky. Potřebuju tě dostat do břicha, takže to budeme dělat tak dlouho, dokud neucítíš břicho. Jo, takže zatlač kolenem proti ruce, ruka proti noze, výborně. Tahuješ břicho. Cítíš trošku? Už to začíná. Hodně. Krásný, vrátíme, pojď ještě jednou. Uh-huh. Zkusíme. Paráda. Vrať zpátky. Seberu ti balon, ty se zase uvolni, kolena na hrudník, pojď na hrudník, hlava leží, hrudník uvolněný, nohy, tak, vždycky, když budeš mít nohy takhle na hrudníku, tak je malinko povol, tak, jo no, jo, aby celá část beder ležela na zemi, nemělo by se ti při tom přitažení nohou na hrudník stát, že se ti zvedne úplně pánev, jo, o to nám nejde, nám jde teď o uvolnění. A protože jsem slíbila i modifikaci bez balónů, tak si tenhle pohyb, co jsi dělal s balónem, vyzkoušíme bez balónu. Do čeho budu tlačit? No do svýho těla. Do svýho těla. Tak, postav nohy nejdřív na zem. Jo, tady potřebujeme tu základní pozici trošičku. Ruce si necháš, mírně pokrčený. Uvolni pánev, nepodsazuj, uvolni. Zvedni pravou nohu nahoru, koleno kolmo nad kyčel. Levou nohu nahoru, koleno kolmo nad kyčel. Jenom drž pozici, vtahuj břicho. A teď pomaličku začneš rukou jít mírně za a nohou mírně dopředu. Tady drž pořád tu nohu kolmo. A jenom drž, zůstaň, tě pouštím, ty drž. Tady ti maličko vytáhnu nohou, to je ono. Jo, je to jenom takový a vrací zpátky. Tak, hýbeš jenom tou nohou, která se pohybuje. Jo, aha. Jo, takže obě nohy jsou teď kolmo nad kyčlemi. Obě ruce jsou nad rameny, OK? A teď tuhle nohu mírně propneš a tuhle ruku mírně dáš za hlavu. Tak, to je ono. Teď vracíš zpátky a ta se celou dobu nehýbe, to je ono. A vyměníš. Jo? A zase bys to měl cítit v tom břiše. Cítím. Fantazie.
a vracíš. Jo, a zkusíme. Maličký pohyb. A odlepujou se mi ty záda od země. To je v pořádku. Jo, tam vlastně ty bys měl pořád držet ty bedra maličko nad zemí. Oni nejsou úplně v podsazení. Jo? A vracíš. Nechat tomu tělo úplně přirozený, pojď jednu nohu na zem, na zem, na zem, pak druhou. To psa. Uvolni. Lehni. Teď natáhni nožku, natáhni druhou. Pojď hodně dýchat do břicha, jo, co nejvíc, tak, ještě víc do břicha. Prodýchávej, hodně do pupíku. A my budeme s Tomem chvilku prodýchávat a zatím se podíváme na vaše videa. Pocity. No tak moje pocity jsou úplně příšerný, protože jsem to strašně dlouho nedělal a možná někdy naposled na vejšce, když jsme se to učili ve zdravotní výchově, takže jako nejsem na to zvyklý, takže mě to překvapilo, jak jsem slabý tam, kde bych neměl být. Sportovci a neví, jak má kompenzovat. Ale já to vím. Ale nedělal. Ale já jsem to moc nedělal, protože jsem měl, jak mám víc disciplín, tak je pro mě těžký jako skloubit všechny dohromady a jedna vzájemně jsou si jako kompenzací, ale ty oslabený svaly, který nějaký mám, tak jsem se jim nevěnoval, protože jsem to musel jako zanedbat. Doufám, že tě namotivuju k tomu, aby se s tím věnoval. No teďka určitě jo, tak teď mám času dost. No. Vidíš, to mě přivádí k tomu, máš ty nějaký v aktuální době, v aktuální situaci cvik, který cvičíš rád, který bys nám tady třeba předvedl? Nebo necvičíš vůbec? Rád jako, já mám rád venku ty sporty, ale když už musím teďka vevnitř, tak mám nějaký gumový expandéry doma, kterýma posiluju, jako simuluju plavecký pohyb. Vlastně tahají takhle gumy dopředu, jako kdybych plaval. Což no, pak skvěle kompenzuješ určitě? No, budeš? Tím samým pohybem naspátek, ale to dělám teda mnohem míň. A to, pak mám rád švihadlo, jako to je obecně takový běžecký cvik, to je jako pro všechny sporty, dá se ale to dělat vevnitř. Švihadlo tady mám taky, takže jestli chceš využít švihadlo, klidně no, ti ho poskytnu. Já ho ukážu, jak se skáču já přes švihadlo. Super, a tak to připravíme. Tak jo. Tak já jsem, jediný, co mě napadlo tady předvést tady v těch omezených podmínkách, tak je skákání přes švihadlo, který je jako relativně jednoduchý, je pro děti, je to dovnitř, je to pro dospělý a dá se to celkem libovolně často kazit a učit se. Mně se upřímně moc líbí ta poznámka, že to je pro děti, protože přesně to teď budu já. Je to pro děti, tak, a je to i pro, jako pro všechny sportovce. Přes švihadlo vlastně jsem neskákala fakt asi od třetí třídy, takže prosím tě, jsou k tomu nějaký manuály, abych věděla dopředu. Není, je to potřeba být zvyklý na svoje švihadlo, což my teďka oba nejsme, protože má různý délky, různý jakoby hmotnosti, takže zkusíme s tím, co tady máme, předvést pár skoků. Ježiš, tak prosím tě, začni, já se přidám. Tak nejjednodušší je skákat s nožmo dopředu. Ježiš, to tak hezky jde, já nevím, jestli ti to mám vůbec kazit. No, pak je možný přidat takhle pohyb rukama. Pak je možný taky skákat dozadu. Pane bože. A pak zase dopředu. A pak se taky dají dělat dvojšvihy, ale to mi asi s tímhle švihadlem nepůjde, ale zkusím to aspoň. Už mi to nejde. Pane bože, to bylo ale skvělý, já tě musím zapaskat. Tak skvělý to nebylo. Tak jo, já si zkusím přeskok, jo? 3, 4. Mami, pomoc. Dobrý. Ale jsme si skokem. Jo, já myslím, že mi to stačilo. Tome, pane bože, to byla jízda. Každopádně švihadlo je teda pro tebe úplně, vypadáš s ním báječně. Já doufám, že se mi podaří taky to natrénovat. Jsem ráda, že jsem si vyzkoušela, jak se u mě cítí moji klienti, protože jsme si úplně na férovku vyměnili role. Jsem taky rád. Opravdu to bylo pro mě neuvěřitelný zážitek. A nesmírně s tím švihadlem vypadáš přirozeně, což je přesně to, co ve cvičení podle mě má být. No, tak když je člověk zvyklý to dělat. Tak pak vypadá, tak to vypadá, že to je jednoduchý. No. My jsme se dnes s Tomem zaměřili na jeho pohybové kompenzace, respektive na pohybové stereotypy a následné kompenzace.
protože jsme zjistili pár zajímavých věcí o přetížených svalech a neaktivních hluboce uložených svalech a využili jsme k tomu hlavně balón, protože balón právě pomáhá ve stabilizaci a v takovém tom nahození těch hluboce uložených svalů. Ale i jsme vám předvedli, že bez balónu se také obejdete, že všechny ty cviky můžeme dělat modifikovaně i bez použití balónu. Tome, já ti nesmírně děkuju za to, že jsi dorazil. A taky ti moc děkuju. Děkuju ti za ukázku se švihadlem. Oh, není tak. A doufám, že se brzy uvidíme. No, taky doufám. Na vás se moc těším v příštím díle.